Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Jeden z nejpopulárnějších večerničkových seriálů, to je Pat a Matt. Právě s jeho začátky je spojen i Jan Kloss. Jak na jeho tvorbu vzpomíná? A jak vzpomíná na diváky pozapomenutý motýlí čas? O tom všem se dozvíte v této 7. kapitole. Boris Masník, musím říct, a když jsem se s ním ze začátku seznámil, tak ze začátku to bylo hrozný, protože jsme se nemohli naučit tu řeč, že jo, jako mluvit tak, aby mi rozuměl, to už jsem nosil fousy. A on měl takový nenápadný učitelský zvyky. Třeba šel kolem mě, to jsem točil prvního, nerad to říkám, ale v první jedenáctky jsem natočil 5 nebo 6 těch patů o matů. Jako. To je dlouhá historie. To se dostaneme, no. A viděl, že já jako jeden z nich vemu šňůru elektrickou od grilu a dusní a chci ji zastrčit do zástrčky. Kamera švinkuje se mnou. Zastrčit do zástrčky, ale mám tu šňůru krátkou, takže jak ji chci zastrčit, tak se šňůra napne a střih, grill spadne na zem a rozbije se. Jo. A já jdu takhle k té zdi a Boris se mi podívá přes rameno a řekne a veme z kapsy křídu a jde na černou zeď ateliéru, napíše blbec. A říká, co je, říkám. On říká, takhle jdeš. Tahneš před to a tak a teď cukneš. A ne, že jdeš takhle a chceš to zastrčit a tím to spadne. On takhle se napne šňůra, ty jdeš pořád a teď cukneš. Jo, takový, no prostě. Základní poznání jako toho, jak to udělat. No úžasný, Boris úžasný. Prosím tě, s těma pata a matama, já nevím nic o tom. Já jsem prostě tam přišel, musel jsem to dělat tak, aby to bylo rychle hotové. Všechno bylo zabordelené, bylo to jedno, protože to bylo za málo peněz. Slovenská agentura nějaká, Telexport Bratislava, dala 250 tisíc za jeden díl. 85 tisíc dostal ten pětičlenný štáb, když já jsem v tom první 13. Ostatní skrábnul krátkej film a byl zásadně proti tomu, aby se takovej šmejt dělal. Jako,
ve filmu Krátký film, jo. Takže se zabejčili a že ne, a Luboš jel do Bratislavy, přivez vorazítkovaný první stránky dalších dílů, bez scénáře, bez storyboardu, jenom se to může dělat, a přes takového stranického funkcionáře, který taky byl podepsaný pod tím zvacím dopisem v tom 68. roce. Ba. To je jedno, jak nepůjšťat na saka, mu říkali. Bilak. Bilak zavolal Millerovi, to byl kulturní páka ústředního výboru strany, ten, že valutový únik hrozí, že Telex pod Bratislava, nebo jak se jmenoval ta firma, za 250 tisíc koupili a na Zlaté Praze za 900 tisíc prodali jeden díl. A prodali jich 13, když jich bylo natočených 10. Jo, takže ty smekli klobouk v Krátkém filmu, protože Miller to byla největší šajba, takový malej, ten v té době, v těch 80. letech. No, tak jsme točili dál a mě to bylo trapný se po to podepsat. No. Tak jste si změnil ta jméno v tom roce 84? No, to jsem si asi třikrát, a pak už mi to Luboš nenechal nikdy natočit, protože natočit titulky byla sranda, tam jste se moc nenadřel a dostal se za metr stejně jako za hru. Že jo? No. Někdy v roce 87 na jaře, nebo kdy, když jsme se museli dostat na Barrandov, tak jsem zase seděl na tom místě jako s tím ministrem Dostálem a zase vešel takový mladík s třema bodyguardama v kožených bundách. A to jsem se pak dozvěděl, že to je nový ředitel Krátkého filmu, protože jeho tatínek Jakeš se stal generálním tajemníkem, sestřelil plukovníka doktora Pixu a dosadil tam svýho syna snad v jeho nepřítomnosti. A teď ten syn na mě promluvil. Já říkám, pánové, prosím, jako nechoďte mi tady do světel, jako do ty scény. Takže často tam chodili lidi s dětma a tak. On říká, my se jdeme zeptat, kdy najdem toho soudruha režiséra, co točil ty Medvídci. Spisovně promluvil na mě. A já říkám, soudruh režisér Pojar již nepracuje v Krátkém filmu, je zaměstnán v tom Montrealském centru umění, kde se z celého světa sjíždějí lidi, kteří mají zájem o animovaný film, a tam buď to dostanou dotaci, nebo ne, děkuju. A on říká, no to snad není pravda. Odešli a během měsíce dvou se objevil Pojar. A říkal, Honzo, co děláte? Půjdete se mnou se to jmenovalo, teď si nemůžu vzpomenout, že jsem to před chvíli viděl. Motýlíc, půjdete se mnou do motýlího času? Já říkám, mistře, co je to? A on říká, helejte, on mě ten, jak se jmenuje ten nový ředitel? Já říkám, Jakeš. Jo, on mi říkal, že prý můžu natočit, co chci, a já nic nemám. Já už jsem od roku 81 na nic nemohl sahnout, ale mám tady 17 let starý scénář, nahraný film, takových 900 metrů animace. Říkal jsem, mistře, 900 metrů, kdy to má být hotový? On říkal, no já jsem řekl, že za 6 měsíců to stačí. Říkal, mistře, 400 metrů točíme 2 roky, tak když to bude rok a půl, helejte, Honzo, vy jste vždycky takovej ten potížista, jeďte, co stačíte, to stačíte. Tak jsem začal točit a přišla ta revoluce. Všichni chodili, zvonili klíčem ve městě a já jediný ze všech jsem dělal metry, aby měli na výplatu. No, vyzkoušel jsem si tam poprvé a naposled to, jak
jak animovat, aby se to dalo stříhnout do reálu. Mezi námi, jestli to budete někdy dělat, tak nesmíte udělat staťák trvalej, trapnej, protože ten reál se pořád pohybuje. Jako, buď to zpomaleně, nebo rychle. A když to chcete zájemně stříhnout, tak nemůžete. Jo? Musíte to vypomalit. Jako. Má to tu výhodu, že jak vypomalujete jeden pohyb a chcete navázat druhý, tak oni se prolnou a oni vám do toho nemůžou střihnout, takže metry jdou na vás. Nemůžou vám to vystřihnout. Jak byly ty demonstrace? Tak najednou se ozvalo zaťukání. Přišel kluk, který byl tajemník strany a říkal, pane Klos, měl byste něco proti tomu, kdybych vám tady pomáhal? Já jsem ho znal léta jako spolupracovníka, říkám, Miloši, nemám nic proti tomu, nemůžu ti dát ani korunu, protože já se tady sotva uživím. A vím, že jsi spolehlivý, všechny práce, které máme spolu, nikdy si nic neskazil, děkuju ti, ale nezlob se. Tak on se mnou asi dva měsíce točil, protože měl strach, tam mu nějaký idioti vydáhli jeho animace z kamery jako pomstu komunistům. Jo. No, tak jsme tam dva zachraňovali plán tomu studiu. A oni se na mě dívali jako na idiota, že nechodím na ty demonstrace. Tak já jsem říkal, kluci, neblbněte, vy víte hovno, mě 60 let. Já vím, že víte, že ministerstvo vnitra má svoji armádu, že má svoje dělostřelectvo, že mají milion střeliva a že ty s váma půjdou do holportu jedině, když se z toho budou mít dobře. Vy na ně budete pracovat. No tak na ně pracujte. Já pracuji teďko na vás. No, nevěřili to. Měli mě za ubohýho zbabělce, ale já vím, že tomu neunikneš, jakmile. Že prostě to, teď to viděj, no, kdo je má v ruce. No. Je to pořád stejný. No tak tím pádem velmi brzy, pak k tomu motýlnímu času, já jsem na tom pracoval 12 měsíců a ještě jsem to neměl, tak potom studio se k tomu nějaký ty přidali toho Filcíka, Hlátala, Mladýho a Vlastu a za 16 měsíců jsme to natočili. Chudák Pojar se znemožnil, že to neměl za půl roku. Tak konec potom. Kdo tam je úžasný? To je ten Verich. Ty to jenom papouškuješ. A v tom to je? V tom je to posunovačství. Jako. Bejt animátor, to je docela blbej for. Ale mít tu možnost, být posunovat jako fázař, no to je geniální. Jako, no.